Ty vole, proč je tady lepka? Že prostě tady smrt, lol. Cowboys in the showers at Ram Ranch on their new... A to je, že si to propudal. Nechte bejt, vole, já jsem totiž, protože... Tak, okay, než Mori začneš, okay, no. Za pět minut se vychcel, jdu si prosím. Já musím taky. Ty vole, já musím taky, vole, víš co. Já zrovna taky odcházím, já teď, počkej. Já musím dát kočce nažrat, promiň Mori, kočka má hlad, víš. No a co teď, ty vole? He? Hej, já jsem, říct, že jsem našel jeřáb, vole, a který by se mohli dát toho bagra k Cukimu na zahradu, vole, a... To dáme. Tohle bude ten speedrun. Tak, to bude ono, no. Minimapy, takže idem tady to, aha, našel jsem si kill. Nečakal jsem, že ma zabije. Prostě jako čakal jsem, že má to účko trošičku pohýluje, prostě jako ještě, ale ten burst byl nepříjemný, prostě nevadí. Trouli jsme shutdown a trouli jsme ho do velmi špatného hráča a to je to nejlepší, co jsme momentálně mohli urobiť. Dvě hlavy. Kam na USPčka dvě hlavy? Ještě se jdu hýdám pět. Jsme. Vybral jsi dobrou challenge, bro. Dobrá, Jolin. Na USPčka mě neskouší. YouTube, jak už jsem zmiňoval, já jsem chtěl YouTube, z YouTube se najít kamarády, tak jsem si našel. No a jelikož viděli, že mi takhle... Já jsem si nenašel kamarády. Já jsem si našel vždycky jenom spolupracovníky. Podavý posled, jo? Na CTčka. Mlev sandwich. Minus sandwich. Vipo, po jungle. Ten jungle. A má hity, jo, má hity. Jako vidíte to? Jungle byl. Vidíte to? Já vůbec na ty týpky na to nestřílím. Pojď. Ne. Ona sa dá predpovedať budúcnosť. Neviem, či viete o tom. Ono to není nič ťažké. Zobereme bod z minulosti a zobereme bod prítomnosti a nakreslíme medzi nimi čiaru, ktorú pokračujeme ďalej. A vieme, kde je tá budúcnosť. A keď vaša minulosť bola tu a dneska vaša prítomnosť je tu a nakreslíš medzi tým čiaru, tak vaša budúcnosť je v p***i materi. Treba zmeniť smer. Co ještě uděláme? Já to nedoletil. Kámo, jsem se málem pojebal. Kámo, to jsou lidi. Nepijte strančku. Hele, někteří třeba jako já mají záchod normálně v koupelně. Jo, takže to tak, nemáme rozdělit no, dveře. Ta, vlastně. Počkej, takže, jo? Takže ty jdeš na záchod. Ne, tohle lidi nedělají, vole. Dělaj. Hele, jakože, že ty more... sereš, že ty sereš a vedle tebe si Borka čistí zuby, vole. Jo. Zase je to normální, Mori, tohle se je normální, kámo. A teď si představ, že jsi měl předtím Číňaný, vole. Jsi odvodněnej, vole, a Borka, jde ti to, vole? Hej, ale počkej, Mori, ty jsi z toho dělal rozprdel. Ale počkej, počkej. To je nechutrý. Čum. Jsi doslova na stejném místě jako včera, lul. OK, brbej, zeptej se sám sebe. Šoupnul ses za posledních 24 hodin ve svém životě nějak? Udělal jsi něco, na co jsi pyšný? Prosunul ses nějak v mezilidských vztazích? Splnil jsi sen, který máš už 10 let a starého odkládáš? Že oh shit, prostě jako, dobré. Já to idem ukončit, dovidění a do počutí a prostě jako, takže tak. Nemám tým. Môj tým tu stále klope na dvere, pozrite sa na nich.
Můj tým je absolutně dog trash. Zdravím, tak po delší době zase něco málo. Tu máš na 10 kebabů. Hippers. Mlady. Strejda Deny ti pozlal na 10 kebabů, no to bude dobrý, napapáme, no to víš, no. To dva. Takže to je na druhý. JAAA! Jo, aha. Ty. Pojď sem, ty. Ne, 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 na tohle neumřu, na tohle v životě neumřu. Běžím, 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 beru čáru. Ne, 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 prosím, já na tom. Já to vím, já, já na to mám nahraný 3274 hodin a za poslední dva týdny 83 hodin, jo? Dí, co si proved, ty vole? Mám tolik, nemám ani na CSku. Dí, dí, to proved, píše mu dí, nějaká tišina tam. Co si proved, ty vole? Co si proved, ty vole? Co si proved, ty vole? Takže jestli všechno vyjde, takže stream. Trošičku z dálky, ale když zakoukneš a budeš koukat jakože potom, tak kdyby země byla plocha, tak tam nevidíš, ale vzhledem k tomu, že je takovou kdyby země byla plocha, tak tam nevidíš, nebo... Hlafovětkyně. Pozvánka. Ne, prostě. Pozvánka na co? Kam? Kdy? To je prostě, víš co, Vojta je prostě na takové té úrovni té mýtické bytosti, kterou prostě, kdyby podle mě spamovala celá moje komunita, tak Vojta si to nikdy nevšimne. Ale jako já bych Vojtiška moc ráda jako pozvala do své výřivky s mlíčkem, kde budeme vybírat na kočičky, to by podle mě bylo úplně úžasný. Ok, jako, boys, hele jo. Fakt si myslím, že by to jako udělalo změnu jako na českým Twitchi a tak. A že by se kočičky měly dobře, no. To je prostě... Chlapci, tenhle ten klip prostě... je 5 minut starý. Před 5 minutama jsem si sundal tričko. Náhoda? Nemyslím si. Jako tady vidíte, že můj game je na mýtický úrovni, zdá se. Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví jara kvíje, zemský raj, na pole, a to je ta krásná sna země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Kámo, to bylo napíč. Jste se snažili synchronizovat, vole.